Takže ahoj, dámy a pánové, všichni, co koukáte k nám na kanál Moravacars.cz, na kanál, který se zabývá prioritně nákupem a prodejem osobních motorových vozidel, a teď už pouze dovozem z Německa a z Belgie. Tady tu vlášku všichni znáte, kvůli té tady dneska nejste. A nejsme tady dneska ani kvůli tady té zázračné Kia Soul, která je pro zákazníka. Dneska už to finišujeme, už to doděláváme zbytek, ale ještě se tady zbytek karoserie, dodělávají se věci interiéru a tak dále. Jste tady všichni kvůli tomu Mustangu, 100%. Takže ačkoliv jsem o tom, ačkoliv v tom videu o tom nepovím nic zásadního, nic světoborného, nebude to na téma ty vole prostě, jaký tam jsou průměry ložisek a tak dále, co by tam povídal Vaculík, na to já to nemám čas. Ani to nevím, že jo, to ví jako rád jeden člověk. Tak dneska vám ukážu video, sice ve stavu nemocen, já nesnáším, když jsem nemocný a když mi něco je, celý den, celý teďka poslední 4 dny v kuse, se buď válím v horečkách, nebo v záplavě paralenu. No, včera jsem si dal čaj ze Svihovicou 50/50, ale mi to sejmulo prostě tak, jak Svihovicu piju, ale bohužel to je nepoužívatelný. A chtěl jsem vám udělat takovou radost, že jsem dlouho netočil žádný video, prostě něco tak z první, nebo nějaký vlog, nebo něco poskládat dohromady, takže se máte na co těšit možná, ale jak povídám, neberte to nějak profesionálně, to pouze akorát návštěva u Martina, Prostějově na jeho projektu Čistá kára, což jsem mu v podstatě dneska ještě ukazoval další auto, který chci, aby mě dodetailoval, co se jedná o tu černou 1.2 TSIčko oktávku a tu bílou oktávku jsem mu tam v podstatě vezl. Tam nějaké ty sekvence uvidíte v tom videu. A, takže pozdravuju Martina, určitě, kdo chcete, tak snad k němu dejte auto, ale trošku v klidu, jo, já tam už to nám prostě tam dávat na nějaké svoje auta, když to je zasýpaný prostě autama a všichni, je, mi teda už povídala na že prostě myslíš, že dobrý, prostě dobrý je, ale má taky, dobrý ty ruky, jak já, jo, takže tímto apelu ještě, kdyby mezi váma byl nějaký úplně čupa-tupa borec, který rozumí autům, nemá hluboko do kapsy, není tu žádný somrák, umí počítat, psát, mluvit, násobit a tak dál, tak bych ho možná vzal jako tady takhle do týmu, nebo eventuálně i jako partnera, protože to prostě sám nestíhám, jo, ne všechno, to jsem to bude takovou suvku. Musím dát ještě nějaké prášky, to se z toho vyleže, vy se bavte do tohoto videa, zhruba asi v 9 večer mi pojedou dvě asijské streamterky, vtip, lásku, dělám si srandu, doufám, že mě nezabiješ na kartu video, uvidíš, když jsi moje tlačko, no to je tak všecko, to jsem chtěl ještě povědět, nic, protože mě bolí hlava, a morečku, potím se, bez mě se, furt chce něco žrát prostě, já nemám čas ani něco do nákupy, no a tak prostě, tak se bavte, snad se vám to video bude líbit, a když se vám to bude líbit, tak tam dejte palec nahoru. A pro všechny ty dravce, co mě nemáte rádi, tak dejte palec dolů, tady, no, to nás nezabije. Nám to funguje furt stejně. Ahoj, mějte krásně a užijte si zbytek videa a zbytek dne. Čus. Můžu užít. Tak, hezké pondělí všem, já vás dneska vítám a jsme tady hnedka u Autogalerie na projektu Martinové Čisté káry CZ a já tam teďka odvážím na čištění tady tuhletu Škodovku Octavii a ukážu vám tam ještě takový jeden bonus, který jste nečekali.
Tak dámy a pánové, tak tady máte teda ten bonus do toho videa, který jsem musel rozdělit teďka na dvě části, nebo spíše jsem se semka včera nedostal. Tak máme tady necelého 4 litra V6, 224 nebo 227 kW se uvádí u tady tohoto Fordu Mustangu, který je teďka asi nedávno čerstvě dovezený z Ameriky. Má to teďka tady Martin na svém projektu Čistá kára, což to znamená, že se auto bude čistit. Bude se nějak renovovat ten lak, který na tom je. A teďka to je ve fázi prostě akorát čerstvě dovežený, složený z kontejneru a tady takhle vypadá ten stav, který vám klidně ukážu. Mám to prý asi dovolený natočit, takže nic proti ničemu, nebudem to nějak hanit, protože toto je prostě reálný nákupní stav, ať koupíš klidně auto někde zvenku z nějakého štěrkplacu, takže tak to vypadá, no ještě senka prostě lidi jede nějakou dobu na lodi, tak se s tím nedá nic dělat, ale od toho tady je Martin, aby to tady nachystal, očistil, udělal. Já tam mám jedno auto teďka dovezený svoje a venku na platiáku mám další auto dovezený svoje, který musím nechat tady u Martina vyčistit. Můžeme se podívat, jak ten Mustang teda vypadá, takže je to teda čerstvý nákupní stav, to znamená, bude se tam muset ještě udělat pár věcí tak, aby to vůbec bylo homologovaný k provozu na pozemních komunikacích v České republice. To znamená, bude tam muset být změna světel, změna blinkru, barvy, čelní lampy, zadní lampy a tak dál. Měl se do toho interiéru, měli by tam být, jako to zamčené. Jsou tam 17 palcový dávky, obrovský balony, myslím, že to jsou 17. Uděláme se, jasně, jo, 215, vidíte, ale bohužel ta gumou, že to dotko je teda docela starý už, takže to nevidět na tom. Lak notně ochytaný, notně zaprasený, dojezdy, jsou tam úplně nový kožený sedáky s nádhernou perforací, s nádherným prošíváním, to vidíte, tady ta titla, tam nesmí chybět. No a bordel nesmí natáčet. Já jsem povídal, že to je nákupní stav, že prostě od toho tady je Martin, tak aby to dal dohromady všechno, protože tady ten dovozce, který to koupí, tak nemá určitě čas někde na lodi tam chodit s karchrem a vysávat to, takže tak to prostě vypadá. Akorát jediná věc, že sedačky vlastně interiérově jsou úplně nový. Jsou úplně nový, no. Vypadá to fakt velice hezky, jako. Tam se ještě na tu stropnici, a tam tady černá, tam nikdy nic neuvidíme. Sedáky super, tunel super, tam nějaký automat, nevím kolika stupňový, jestli 6 stupňový, no, se o to nějak nezajímal. Obrovský repráky teda, to asi bude, asi nebude Senkor podle všeho. Mustang s nádherným podsvícením takovým ještě. A ty sedáky teda, ty musely stát ranec, jako to fakt muselo stát randál. Originální. Elektrické sedačky. A myslím si, že Martin asi dá teda co pro to, co do těla, protože tady to bude hodně klasický, takový ty retro, dva kruhový budíky, kde máte na pravé straně otáčkoměr, na levé rychloměr, cejchovaný do jak v mílích, tak v kilometrech logicky a do 260 km za hodinu a s tím, že teda tady ty koníky v té Americe jedou docela pěkně. Co je tady nezvyklý, co takhle oproti takovým těm standardním evropským vozům možná znáte, neznáte, tak mezi tady těma výdechama klimatizace, 12-voltová zásuvka, multifunkční volant, pěkně odsazený, tak jako ve stylu závodních vozů. Místa je tady vcelku dost, když jsem tady v tom seděl, jak vidíte, klimatizace, rádio, je tady toho dost těch tlačítek a pro naprostý holejka. To zase není jakový hektický, jak by si člověk myslel. Hlasový ovládání, na co jsme zvykli u těch evropských vozidel. A opravdu ta výplň, ten tapecírung a všechno vypadá geniálně tady. I se tam hrozně pěkně sedí, no. Takže kdo jste ještě neviděli nikdy v životě Mustanga, tak teďka ho máte možnost vidět tady u nás na kanále Moravacars.cz. Je tady pár drobných takových niancí, které bych tady určitě do budoucna vyměnil, opravil, zrenovoval a tak dál. Záleží taky na té dostupnosti všech těch dílů a všeho možného. No, takže tak se to ještě obejdeme. Můžeme se ještě mrknout teda v rychlosti na motor, pokud se tam dostaneme. A tím vám tady ukončím tu dnešní ukázku Forda Mustanga. Velice hezký. No, tady máte motor, který moc nevidíte,
a já sám na rovinu ho vidím taky možná poprvý. Takže 6 káblů, 6 svíček, 6 válců, všecko do Včka, jak vidíte. No, to vlastně originál Motorcraft. No, to není moc vidět, že přes ty hadice, ale vlastně tady takhle jedna palice, druhá palice, fakt hezky, no. Tak je dost vysoko to horní uložení, že tady na to, těch tlumičích. Patrička byla koupená podle všeho, asi v síti Autokelly, což jde vidět hnedka, zhmotněná tma. No a fakt hezky, no. Tak se tady s váma loučíme, nebudem tady otravovat Martina, dám vám to do videa a kdybyste chtěli, tak projekt čistá kára, ale má to hodně teďka. Až do listopad, Na listopad, když to můžete objednat, jo? Slevovej kód. BFLMPSVZ stále ještě platí, Joši. Ty máte ten pocit těch budíků, jsem chtěl ještě ukázat na závěr. Taková divočina, no ale... Jestli jste někdy viděli návrat do budoucnosti, nebo do minulosti. Ambientní podsvícení takový. Až moc divoký. A konec, mějte se hezky. Ahoj. Tak, jsme teďka tady v zadním traktu asi objektu B podle všeho u Martina na projektu Čistá kára, kde jsme se domlouvali, kde ještě budeme teda dělat nějakou kosmetiku na tady téhleté dovezené Škodě Octavii 1.2 TSI 770 kW, modelový ročník 2014, jedná se o Ambition Plus. No a o tady té Ambition Plus vám povím asi něco v dalším videu, eventuálně k tomu uděláme ještě nějaký onboardek a doufám, že se vám teda video s tím Fordem Mustangem líbilo. Byl to takový prostě nenucený, Marta tam má hodně práce, tak jsem ho tam nechtěl nějak otravovat. Já jsem k tomu jako natočil nějaký takový svůj první pohled, jak to prostě auto vypadá. Mějte se hezky, děkuji moc krát za zhlédnutí, za návštěvy u nás na kanále Moravacars.cz a já se s váma pohledem na logo Škodovky loučím.